V sobotu 27. května se konalo slavnostní odpoledne ke 130. výročí založení Sdružení dobrovolných hasičů Vítanov. Oslavy byly zahájeny ve 12 hodin průvodem k pomníku padlých za doprovodu dechové hudby Hlinečanka, kde byl položen věnec a zazněla státní hymna. Následně se průvod i s hasičskou technikou přesunul do sportovního areálu, kde byli přivítáni pozvaní hosté a jednotlivé sbory. Pozvání přijali starostka obce Vítanov Hana Hromádková, starosta města Hlinska Miroslav Krčil, děkan farnosti Hlinsko otec Marián Sokol a bratr Jan Chmelař, náměstek starosty okresního sdružení hasičů Chrudim. Po uvítání a předání slova hostům byla předána ocenění členům vítanovského sboru. Následně se slova ujal otec Marián Sokol, děkan hlinecké farnosti, který pokřtil novou vlajku Sdružení dobrovolných hasičů Vítanov. Po krátké pauze se jednotlivé sbory začaly připravovat na okrskovou soutěž v požárním útoku, která začala ve 14 hodin. Soutěže se účastnily sbory okrsku Hlinsko, Sdružení dobrovolných hasičů Hlinsko, Blatno, Studnice, Košínov, Šeradov, Vítanov, Stan, Chlum a ještě navíc Sdružení dobrovolných hasičů Vortová a Kameničky. Po skončení soutěže byly předány diplomy a sboru Sdružení dobrovolných hasičů Studnice, který vyhrál okrskovou soutěž, putovní pohár, památeční plaketa a drobné ceny a poté následovala volná zábava. V průvodu a během slavnostního programu hrála dechová hudba Hlinečanka, při sportovním programu a během volné zábavy zahrál DJ Spit. Akce se konala pod záštitou radního Pardubického kraje Miroslava Krčila.